Takže čau ten lidi, tady je Joven a dneska, dneska budeme hrát Akinátora, jo, zrovna dneska nebo včera jsem ho hrál, nějak tak, je to dobrá hra. Takže já jsem si vybral charaktera Drifta. Je tvůj charakter holka? Ne? O, je tvůj charakter Dungeon? Ne? Je tvůj charakter opravdový? Ne? Má tvůj charakter vlasy? Jo? Je tvůj charakter spojený s hudbou? Ne. Používá tvůj charakter zbraně? Jo. Je tvůj charakter spojený? Ne. Je tvůj charakter spojený s Fortniteem? Ano. A je tvůj charakter taky spojený s maskou? Jo? Dělá tvůj charakter YouTube videa? Ne. Má tvůj charakter blondětý vlasy? Jo. Má tvůj charakter žlutou masku? Ne. Je tvůj charakter zelený? Je tvůj charakter vždycky černý? Ne. Má tvůj charakter žlutý spekulovaný vlasy? No, já bych řekl, že jo. Oka. A ví. On to ví, Akinátor. Jdeme hrát znovu. Jak tvůj charakter víme? Jo, teďka jsem si vybral Renegade Raidera. Je tvůj charakter prostě holka? Ne. Dělá tvůj charakter Fortnite tance? Jo. Nosí tvůj charakter masku? Ne. Je tvůj charakter prostě nosí čepeči? Jo. Je tvůj charakter vždycky bílý? Ne. Je tvůj nosí tvůj charakter helm? Jo. Je tvůj charakter... Má tvůj charakter růžový vlasy? Ne. Je tvůj charakter oblečený v zelený? Ne. Schovává si tvůj charakter obličej? Ne. Je tvůj charakter spojený se sněhem? Nějak. Nosí tvůj charakter malování? Prostě líčení a tak? Jo? Tak. Ví to, Renegade Raider. OK. Dáme hrát znovu. Je tvůj charakter holka? Ano. Je tvůj charakter Brawl Stars? Jo. Já jsem si zrovna vybral tu holku z Brawl Stars, jak má ten takový ten šátek. Jo, tada.
Stará je mytik, myslím. Nosí tvůj, používá tvůj charakter zbraně. Nevím, jestli karta je zbraň, takže ne. Je tvůj charakter boxer? Ne. Má tvůj charakter jenom jedno oko? Jo. Takže charakter všude budeš. Zcílí tvůj charakter prostě kůky? Ne. Odvojím kartrix, yes. Ohoho. Před 20 minutami tohle někdo užil, jo? Okay. Pojďme dál, pojďme dál. Jo. Je tvůj charakter holka? Když jsem si vybral toho Nouškina. Ale s tou helmou, víte jakýho? Tou zářního, ze season jedničky. Ne? Používá tvůj charakter zbraně, ano? Dělá tvůj charakter podné tance, jo? Je tvůj charakter vždycky oblečený v černý? Ne. Má tvůj charakter vlasy? Ne. Je tvůj charakter udělaný z jídla? Ne. Je tvůj charakter ninja? Má tvůj charakter zvířečí hlavu? Ne. Je tvůj charakter spojený s modrou barvou? Ne. Je tvůj charakter legendary? Ne, on je rare. Nebo nějak tak? Tože ne, nenoší. Yes. Jo, je černý. Promiňte, hnědý. Je tvůj charakter holka? Ne. Je tvůj charakter občas oblečený v červený? Ne. Je tvůj charakter robot? Ne. Když za mne? Ne. Když jsem tohle, ty PUBG guys. Já to tady asi zatím ukončím, lidičky, a zatím čau.